Pavlo, takže máme od místa třetího. Třetí místo si vytáčel pár číslo 9. Dali Linkar, Olinka Hanušová, Taneční Bůmestro. A spolu s ním zástupce pořadatele pan Drobný Nováček. No, kromě medailí a poháru také samozřejmě dárek od našeho sponzora, kosmetická taštička nebo taška Drogeria Osman. Dámy a pánové, to bylo místečko třetí. O vítězství rozhodl poslední závěrečný tanec. Protože po čtyři tancích to mezi těmi dvěma pány bylo 2-2. No, tak ten tanec, který to rozhodl, byl Quickstep a rozhodl tak, že druhé místo se vytančil pár s číslem 1. Martin Hleska. Takže stříbrný pohár, gratulace medaile a samozřejmě stříbrnému páru přichází pogratulovat oba organizátoři mistrovství České republiky, jak pan Jiří Ševčík, tak pan Dobrovol Nováček a samozřejmě také cena od našeho sponzora, od firmy Rossmann, což je drogerie a parfumerie. Dámy a pánové, přichází jak zástupce Českého svazu tanečního sportu, pan Leo Štýdel, tak zástupce organizátorů, pan Dobrovol Nováček a pan Jiří Ševčík. A opět cena pro tento pár věnovala firma Rossmann, drogerie a parfumerie.